Ahoj, už jsem napsal všem Martinům dodatečně spíše dnes má svátek Martin a vypadá to, že zima bude střídavá na šedém koni, ale to nevadí. Tak vítám vás u 38. týdenního vlogu a dneska jsem se už skáknul už koupit další Arkodat, aby když by jsem byl někde v nějaký tý divočině, tak abych dával vědět, kde jsem a co tam dělám, nebo spíš kde jsem. Doma ještě smontuju tu herní židli a zítra se s ní pochlubím, co už, jak to vypadá. A dneska už jenom Lidl a to si budu kupovat už nebo outdoorovou výbavu. Takže pro dnešek ahoj a zítra. Po procházce chvojkových lomech, tak už konečně doma. A krom toho, toto je ta herní židle. I když moc nehraju hry, tak aspoň na ní se bude krásně tvořit, ať už blogy nebo vlogy a tak dále, všechny možný videa. A co jsem koukal náhled na stejkovu účtech třeba Facebooku nebo Instagramu, tak tam ukazoval, co budou zase za video poznámky ze školy 14. Už teď se moc těším a jinak šťastný, že už tohleto jsem smontoval za přibližně hodinu až 2 hodiny. Krom toho v sobotu, pokud jsem to neříkal, tak půjdu trail touru na Kožich, pokud vidíte. Tak tam vyrazím. Už jsem tam dlouho nebyl a tentokrát to bude s lepší technikou, ať už sice s trošičku ochuzeným stativem rolej, ale s tímhletím chlupáčkem, co mám při ruce a stativu jen tak. Pro dnešek, pro úterek, tak už všechno mám a jinak nová čepice. Krom toho ještě na Powerbranku už nový ten C-čkovej USB kabel, protože nějak poslední dobou, nevím proč, tak nějak nechce nabíjet ten stávající, tak aspoň neuškodí mít, jak se říká, flotilu všeho navíc. Takže pro dnešek se loučím a zítra. Čus. Ahoj. Podvečer středy s datem 13.11.2024 a nedalo mě to a nakonec jsem aspoň něco málo udělal aspoň nějaký ten záběr dnešek ohledně zajímavého počasí, i když i tak zima bude střídavá, protože na svatého Martina 11. bylo šedivo na šedivém koni přijel a dneska to je vlastně už na horách třeba několik centiáků sněhu, ne, ne, ale
desítky centimetrů. A krom toho, tam kam jdu v sobotu, bude to asi, tuším, doufám, asi jako podobný třeba kdysi v tomto roce na výletě na kole nebo na pěší na ten vrchol Kožich. Já jsem měl před sebou právě Šumovu zasněženou a všude bylo ještě zeleno, už dávno. Asi jak známo, tak měli jsme hudební zkoušku a teď to bude už jenom to ten rok a zbytek dalšího už jenom zkoušení. Ale i tak to bylo pěkný moc. A na další koncerty asi příští rok. Ještě jedna malá vylepšenost, na tom budu tvořit další úžasný videa, blogy a tak dále. A jinak díky za odebírání, celkově 591 odběratelů. Kdo ví, třeba už těch 600 dám, ale jak známo, u mě nedělám to kvůli tomu, ale protože mě to baví. Příští týden, pokud bude stejně tak krásně, jako má být třeba na Kožichu, mi jeden kámoš, se kterým už jsem kámoš už hodně dlouho, tak navrhl Čerchov. A kdo ví, třeba tam ještě příští týden vyrazím. Je tam už prej sníh, a i když asi samotná rozhledna asi už možná nebude otevřená, to ještě zjistím, tak i tak stojí za to tam vyrazit, protože jak už minulý týden jsem měl Klínovec na podzim vlastně poprvý na Ultralight Backpacking, tak proč ne i samotný Čerchov. Třeba i na takový způsob. Mějte se krásně a zítra ve čtvrtek. Čus. Ahoj, Skotovský, Lučný. Dneska jsem si už objednal novou techniku jménem Tripod 4D. Takovou tu gorilku. Celkově 34,5 cm a za celých 500 a příští týden si ji vyzvednu. Ale tady tam jakoby tuhletu hlavu, tady ten adaptér od Rolly, to se ještě nechám, protože by bylo škoda jako to vyhazovat. A i tak jsem šťastný, že příští týden budu mít už lepší aparaturu jako techniku natáčecí. A jinak už těmi odběrateli téměř doháním tohoto cestovatele, ať už pěšky na kole a vůbec odborníka na veganství, tak mám velice rád a nemyslím si, že je to nějaká soutěž dotahovat někoho, ale před mou chvílí s bývalou kolegyní paní Maškovou z Můru, to je náhoda, co dodat. Když si to člověk vezme, tak jenom tak polovina možná těch přátel, tak je vlastně z Můru, dalo by se říct. Zítra. Je to pátek a už mám všechno hotový a natočený. A zbývá už jenom tohle. A k včerejšku, tak krásný video jsem viděl od Stejka. Tentokrát to byly pokémoni s tím takovým tím elektrickým.
a podcast s Creepem, který čas od času taky je ve Stejkovo videích. A ještě tam byla na té Hrychova moc pěkné video. Dneska budeme mít short a jinak už jsem včera zmiňoval do popisku, že budou nějaký novinky blogu a to si počkejte, to když uvidíte, tak uvidíte za vylepšenost. Takže zítra, čus! Na vrcholu a rozhodně vyhlídkové plošiny Kožich výšce 584 metrů plus plošina okolo 25 metrů, takže 609 metrů nad mořem. Krásný výhled tam moc na Brdy a kolem směrem na Krušné hory a po Plzeňskou kotlinu a tak dále. Už celkově po 11. ale poprvé od 7 kilo, čili na ultralight backpacking. Boudo Budko, kdo v tobě přebývá? Pěkná jeskyně. Aspoň jedna z mála. Něco poučného. Dneska, i když je sice neděle, tak přesto oslava státního svátku, den boje za demokracii a svobodu, anebo naopak. Jsem teď u Buloveckého rybníka, nadmořská výška 314 metrů nad mořem. Nebudu zmiňovat, že to je pátá největší vodní plocha v Plzeňském kraji. A taky místo, kde zakončím týdenní vlog, protože dneska už všechno, co jsem potřeboval, už mám. Dneska jsem byl v Korskejv a docela ňamy. Včera jsem viděl video od Santinela, kde představoval svůj nový dron DJ Mini 4K. A dneska jsem viděl od Stejka další reakci na Physio s dalším youtuberem Bigem. Dál už nevím, ale napsal jsem, že by tam bylo že by bylo dobrý nebo něco na způsob, kdyby tam byl Vidrail, Matem a Creep s ním a ještě Big. I když Physio nemusím, tak aspoň kvůli Stejkovi se na jeho Stejkova videa aspoň kouknu. Shrnout, co bude příští týden, krom toho Český les a taky představování už nové další věci, krom toho, že jsem představoval i tuhletu už na začátku vlogu týdenního, tuhletu outdoorovou soupravu s dalším trikem a nákrčník tam nepotřebuji, protože jsem si ho kupoval už kdysi jinde v Decathlonu. A taky se s vámi rozloučit. Děkuju za zhlédnutí tohoto vlogu. Dejte odběr, like, sdílení. Už skoro atakuju 600 odběratelů, kdo ví, třeba už teď, ale každopádně děkuju. Mějte se krásně a za týden ahoj.